Čavole, vítám vás u dalšího dílu pořadu Borkova show. Je krásný slunečný den, tak jsem se rozhodl, že si udělám výlet. Nebude to výlet na západ, protože v Hanoji jsem byl, ale na východ. Do obce Horné Sraní v Bílých Karpatech na Slovensku. A proč právě tam? Protože jsem dostal možnost si vlastníma rukama vyrobit domácí brinzu. Tak bych vám chtěl v tomhle díle ukázat, jak Borek vyrábí poctivý domácí slovenský nefalšovaný halušky. Aby jsme na tom Slovensku moc nevybočovali a trošku zapadli, tak jsme si od borca půjčili tuhle žlutou včelku. Snad dojedem. Pojdem. Není co se bojíš, vole. Tak je pravda, vole, že kdyby do nás někdo napálil, vole, tak to moc jako bezpečnostních prvků nemá, vole. Ale víte, co to má, vole? Tady to červený tlačítko, vole, to měl ten Knight Rider. On to zmáčkl a mluvil s ním. Zkusíme to? Už dívej se, jsme našli pumpu. Ale tu jejich kyselku, vole, tady tu dívej. To tady pivo, vole, a my s tím ani auto umývat nebudem. Dívej, tady si na pumpu. Už je čistá, dívej. Tak no, jako z linky vyjela. Dělá machra, že má drahý auto. Závodník. Jak by řekl můj děda. Kam spícháš, o prdeli? Pěho, slyším. Vyjeli jsme 100 km, musíme dotankovat. Srmáku, pojď mi odevřít tady. Pojď mám pavouka, vole, víš, taková pojistka. Pojď mi to odevřít. Nerozbiješ to sklo. Čo, to je k stanku, vole. Kolik stojí litr, vole, teď? Za kolik vezem? Za 200? To musíš vyklepat. Protože ta šáde, vole, každá kapka tady dobrá, vole, víš? Dívej, co jsme přišli. Tak, 410, to zamču, vole. To musí být plná nádrž, ne, za 400, vole. Je se, že všichni, vole, nadávají na Babiša, vole, a oni to jsou borovice a smrky, vole. Vidíš to? Jsme právě ve Slavičině a jdem nabrat Vaška, vole, který je u svého bratranca. Ten nám dá nějaký matro, aby jsme mohli něco navařit. Pojdem. Je se. Tak, proti zlodějům. Zahár, Borek! Tak, no, kámo, no, jsi něco donesl, vole. Počkej, jak mě uteče koza. To nevadí. A dobrý, kolik máš těch slepíc, tady pět? Momentálně pět, ale Liška je to pravidelně třídí a já pravidelně doplním. Stačí tři, stačí tři vaja. Vychává tak na 7-5. Ty vole. Je 4 vajka. No, kosek, stačí, dobrý. To je meduňka? Jo, jsi také? Ne, do drinku leda. Jsme nějaké ty mochýtka na večer? Tak mě jde kousek meduňky. Máme tam nějaký Kuba Libre, dáme si, ne, do toho. Pojď, vole, ti ukážu, čím jsme tady se Strmákem dojeli. Dívej se, vole, Barum Rally, vole. No, to je žluté Barum Rally. Veceláme do kufru. Položíme do kufru a... Ne, si dám srandu. Dáme, necháme to vychladnout. Pojď, kufro máme tady. Tak. Zbytek věcí jsme si koupili v Brně. Ives, tak za to, zadekluje. Jak nás učili v autoškole, za 10-12 mít ruky, hovno. V jedné ruce cigáru a ovládáš to tady karem. Dívej, holky tady jsou. Tam máme holkám. Ta nejhezčí, vole, já jí mávám a ona, vole, tak já nevím, co si po tým mám představit, vole. Jo. Čau.
Já to takhle dělám, víš, takhle když jedu sem tam, tak tady na někoho zatroubím a zamávám, ať přemýšlí, kdo to byl, víš, kdo to byl, to ten Laďa. A tak, jak přemýšlí o lidi, víš, jo. A můžeme jít konečně na východ, na výlet. Radost! Jeze, už jsme skoro v Maďarsku. Co poznáš, vole, horší silnice. Všude samá ovca. A nikdo nemluví česky. Co to je z čuráka, vole, dívej. Co za náma štrudl, vole, vidíš to, vole, tak jeden pomalu, vole. Jeden bezpečně. Nemůžu to honit, vole. Tak a jsme tady. To je ta vápenka? Krásná. To je, kolik se tady tak vyrobí toho vápna? Ještě než dojedeme na farmu, tak musíme zehnat kousek jejich zdejší borovičky, protože co by to bylo za výlet, kdyby jsme neměli borovičku. Hele, tam se točí zmrzlina, tak tam budou prodávat borovičku, si myslím. Tady to zastavím, dívej. Dobrý. Čas, borovičku máte? Borovičku ne. Nemáte, jak kdybych tady mohl zehnat, nevíte? Kde bych tady mohl zehnat? Tady? Jo? Super, díky. Pojď jen. Koupím flašku, pojď. Dobrý den. Prosím vás, abych potřeboval borovičku koupit. Máte borovičku? Máme borovičku. Jo? Jo? Tak jo, já bych potřeboval flašku aspoň celou. No tu nejlepší. Jakou mě doporučíte? Alebo spisku mám. Spisku? Já bych chtěl, ta je dobrá, jo? Tak si necháme doporučit, vole, no. Buď to spisku, anebo jaká ještě jiná. A tato je nejlepší? No. Tak jo, si to vezmu. No. Jo. 40 eur? To jsou staré peníze, to už tady neplatí. Takže toto ne? Takže toto ne? Ne. Slovenskýma rublama tady nezaplatíme, tak budeme muset kartou. S pánem Bohem! S pánem Bohem, hlavně s tím Bohem. Bůh je mi svědkem. Pojdem. Tak uvidíme, vole, jestli se z toho neposeru, vole, nebo neotrávím, vole. Mě okoštoval, ještě budu řídit, víš? No jo, vole, v nových autách se umí lidi rozjíždět, vole. Ale toto, to je autoškola, že? Jsme tady? Jaká pojistka dětská? Tak. Odevřu to. Tak, borci. Celý den, vole, držím hladovku, vole. Po celým dňu se konečně napiju. Je. Zpátky řídíš ty. Na tom světě je krásný. A v Karpatech ještě líp. Nazdar. Nazdar. Mám rád, vole, krávy, od půlky dolů. S majitelama jsme se seznámili už dole. A základem Brindzy je podojit ovcu. Takže oni jsou tam a jdem se jim podívat pod ruce. Třeba mě k tomu pustil. Pojdem. A kolik to má tak sobě mlíka? Půl litra, litr, jo? Mám v sobě půl litra, litr mlíka. A kolik se z půl litra vyrobí Brindzy? Moc ne, že? Kolik? 5 litrů kilo. Z 5 litrů se vyrobí kilo. To valí jak svině. A valí to? Tady moc nevalí mě přijde, nebo valí to? Je, a to je zrovna taká. Ta je mrtvá, jo, taková. Je mrtvá.
Hotovo, jo, tohle hotovo. Teď jsme vypustili prázdný a nahlali jsme další plný. Tak jedem. Já to tam obráceně. Věřte, to není jak v tom díle z Huso, že jsem si to musel dělat sám. Tady je to automát, vole. Tady jsou, vole, víc pokročili ještě na tom Slovensku. Co, nenakazíš mě, vole? Tak okoštujem. Dva šustlihovicu na šustlihovicu. A když nám nebude chutná, tak si dáme borovičku. To je paní domácí, tady toto. Tak, dívej se. Mlíko máme, teď by se nám hodil špek. Nemáš tady špek? Máme hore, už se daje. Máte dobrý špek? Z divočáka? Ano. Tak dívej se, mlíko máme, vole, a soused má špek z divočáka, což se nám bude hodit. Jak potřeboval kousek slaniny z divočáka, jestli máte. No mám, ale koliko, to jsou také malé, ona nemá moc masti. Tak stačí kousek, malý kousek. Dobrý, jo, tak může mít? Aha. Tak pojdem. Polovníci, to jsem ještě neslyšel. Polovník je myslivec. Ale piju. Dáme si pak, dáme poukališku dole, ne? Pak? No teď. No. My jako kousek špeku máme, tak nám stačí. Pojdem tam. Stačí. Ty slivovitu, či čo chceš? No, co máš? Je to vaše pivo, že? Tady, šaríš. Dobrý pivo. Ty tak, zahar. A tebe, aby sa ruky netrásli. Zahar. Nejak v řetisku je. Mňam, super. Hele, tak díky za špek. A stavte se večer na kořálku. Večer. A na halušky. Jo? Dobrý, tak díky, čau. Dívejte se, zatím jsou na mě tady všichni hodní. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Pojdem. S paní šéfovou jsme se domluvili, že si tady v sírárně můžu udělat svou vlastní brinzu. Postup je celkem jednoduchý, já ti to ukážu. Pojdem. Dívej, vezmeme si tady takovou plachtu, protože hygiena samozřejmě na prvním místě. Jo, takhle si, no. Závažně to. Mám to na vupak. To nevadí. Tak. Jo, můžem. To je zástěra na dvě použití. Jedno tak a po druhý tak. Dám si čepicu. Tady si vezmeme ovčí mlíko. Dívej se, tady máme 10 litrů mlíka. Nalijeme si to tady to mlíko do kotla. Mezitím se napijem. Jo, já si to takhle změřím. Tak, přesně 35 stupňů, jo. Hele, mlíko má 35 stupňů. Tak si ho tady tak odlijem. Mlíko máme zehřátý na 35 stupňů a přidáme si řidlo, který tam zamícháme. Tak a necháme 35 minut odstát. Jo, to si řidlo zapracovalo. Tak, a dívej se, teď to naliju tady do té plinky. Nechám to odchcát. Tak. Dívej se, tady to nechám 2 dny odtýst a pak nějaký čas odstát. Ubělo 10 dnů, brinza by měla být hotová. Se na ní úplně podívat, ne? Pojdem. Zvedám jak Lazar, vole. Tam si zase kacabá a jdem se podívat. Asi je. Napíte se teta. Ty jsi cucla jenom, já jsi to viděl. Pojď sad kacabaň. Tak, po 10 dnech máme hotový sýr. Jo, toto je ovčí sýr. Tady ty kraje to tvrdý si ořežem.
tak dívej se, je to tvrdý. To tvrdý to, co, to je to tvrdý to, co máš na patách, vole, proto chodíš na pedikuru, vole. Jo, takže to odřežeš, vole. Když to máš takhle odřezaný, tak si to nakrájíš na plátky a pomeleš to, smícháš to s vodou, ze solo a vznikne ti brinza. Takhle na takový klíny. To má zvuk jak ta šáde, že, kterou jsme přijeli. Tak, dívej se, smícháš horu ze soli a teďka nám vzniká pravá slovenská brinza. Postup je strašně jednoduché. Vezmeš mlíko, zahřeješ mlíko, přidáš siřidlo, odstát, nechat odležet, ostrohat, namlet, zalít vodou ze soli, zamícháš, kámo, a máš brinzu, vole. Když se budeš nudit, tak si to můžeš udělat tady doma. Tak se aspoň ožereš, ale. Ne, natáčím. No, ale ožereš se, vole, to k tomu patří. Dal ses na kariéru Borkovi show, tak musíš chlastat. Zdár, zdár, šefe. Jsi v ožeru asi. Tak, našli jsme si tady krásné místečko v Bílých Karpatech. Slunce už zapadá, skoro tam na nás kouká pes. A připravíme si brinzové halušky, tak jak je dělá Borek. Možná někdo z vás je dělá jinak, ale já vám ukážu, jak to dělám já. Zrekapitulujeme si všechno, co potřebujeme na halušky. Budeme potřebovat brambory, vodu, kterou jsme si zapli, už nám dokonce vaří. Budeme potřebovat mouku, hrubo, polohrubo. Máme tady špek. Špek z divočáka. Od souseda vajca. Sůl. Na zředění brinzy smetanu. A tady máme brinzu. Jo, tu si pak zředíme tady ze smetanou. No a tady je kočka. Než začneme, samozřejmě už nám trošku klepe čas jako na dveře, ale než začneme, tak ochutnáme tady tak místní drinčík. Máme tady 2, 4, 6, 7 drinků, tak začneme od kraja, ne? Tak na jeden lok. Ale je to dobré. Teď už můžeme začít s tím, co je nejtěžší, samozřejmě na haluškách. Každý z vás si myslí, že to je náročný, proto si to doma nedělá a dává si to jenom v hospodách. Ale ono to zas tak náročný není. Já už mám voloupaný 4 brambory během jedné minuty. Takže mi podejte někdo drink. No to je ono. Piña colada, pineapple, neboli ananas. Karpatský páv, slyšeli jste to, jak řve, vole? Osere, že jsme tady, vole, toho páva. Tady, vole, kdo by to byl čekal, tady v Karpatech páva. Hele, předem se omlouvám za to, jak jsem ostříhaný. Chtěl jsem ušetřit nějaký love a chtěl jsem se stříhat do učňovského střediska. Přísahám, že už to nikdy neudělám. Pán Bůh je mi svědkem, že slibuju, že už to nikdy neudělám. Hodinu a čtvrt jsem ležel, vole, pod toho plachtou, vole. Baba mě stříhala, kočka. Verunka, dobrý, hele, very sorry. Ale potil jsem se jak to prase a poslední 20 minut mě stejně stříhala mistrová, vole. Hele, jediný, co tady nemám, tak je struhadlo. A nastrouháme si brambory. Pojď sem. A jdeš. Chtěl bych říct, že teďka je mistrovství světa v hokeju, který ve Finsku, je rok 2022 a slovenský hokej má novýho, vole, kouče, který se jmenuje Hrouzek. Málo kdo ví, o čem mluvím. Ale ten, kdo ví, tak ví. Tady ovečky, dívej, Šarole. To je plemeno Angus. Šarole samozřejmě není, že? Ale plemeno skotu to je... Já jdu za něma, vole. Takhle, dívej, když si vezmeš tu krávu, takhle ho jakoby rozsekneš na půl, jakoby blíž tomu přednímu, víš co? A celý toho vězí zadní. Tu sivičkou a celou tu kýtu, kurva, ty ramstejky z toho, vole, to já miluju. Tak, nastrovali jsme si brambory,
Zlehka si je osolím, ale fakt jenom zlehka. Protože tam budeme zamíchávat brinzu, která je slaná. Přesně tam tři věce. Teď opláknu v lavoru. Tady hladím borovičku na kus piva, no. Dobrý, jdem na to, už kameruješ? Tak bez té cigarety, protože já jsem řekl, že už nekouřím. Tak. Tak, odteď, jo, počkej, tak. Tak, odteď. Přizipeš trošku polohrubé, jo? Těsto nesmí být ani řídký, ani hustý. Trošku hrubé mouky, jo? A výrobu halušek, samozřejmě hrubá, polohrubá mouka. Tak. Kde se těsto akorát, kámo. Už tam trošku jak přisypu. Takže dám díle. Sol B by Bore. Těsto máme hotový, necháme ho chvilku odpočnout a mezi tím si nakrájíme špek. Tady mám originální borkovo prkínko. Takhle si to nakrájíš, vole. A samozřejmě si tam dáme klasické špekají. Tak dívej, našel jsem si tady tak druhou misu. Vyleštím si ju. A mohl bych si dát drink. No ještě jeden drink, ne? Až potom. Potom, dobře. Tak se tam pořádku, to můžu. Díky. Jsou rád, že ten strmák je tak hodný, že aspoň tu kořálku mi dovolí. Holky, na vás. Dívej se, mám umytou misu. Mám tam brinzu. Kozlík chikula, vole. Dobrý, máme ještě jednu smetanu, vole, no tak co bychom se nepodělili, vole. Kozel nám dal mladý a mladý nám dali mlíko, vole. Proč my jsme mu nedali kozel? Tak dívej, trošku si to takhle zjemníme. Dáme tam ještě zakysačku. Toto mám čo viděl jsi ten freestyle, vole? Ty čo, ještě nejsi tak moc ožralé. Chtěli poděkat Staňový, vole, který mě tady tohle půjčil. Staňový z Mlýna. Vidíš to a takhle ruko, to tam prostě zapracováváš, vole, dovnitř, vole. Tak 2-3 minutky, než to vyplave a pak to bude hotový. A dáme to hezky do brinzy a pojedeme druhý kolo. Vybereme první várku a jdeme dělat druhou. Opraný líbeček si nakrájíme. Zaprdeme dvokolák. Muchy tady. Nežer mě tu slaninu, vole. Kurva, jsem ti něco řekl, ne, vole. Zde máme halušky, smícháme. Dívej se. To je krása, kámo, že? A dívej se. Už se mi to líbí, kámo. Máme hotový halušky, vole. Pokrom o toho, vole. Posypem něčím zeleným a jdem servírovat. Hele, páv. Počkej, to co? Vole, tam je, kámo, fakt páv, vole. Ten je nasraný, kámo. Tak tam já nendu, vole. Páve, bys do p***e. Tak, dívej se, konečně máme hotovo. Tak co, přátelé, máte hlad? Jo! Dívejte, celodenní práce je zde, není v ní věc, něco jsme udělali. Udělal jsem brinzový halušky, tady ten váš národní pokrm, a jsem zvědavý na vaši zpětnou vazbu, a jestli vám to vůbec bude trošku chutnat. Hlavní bača, zjistí ten bača, o tobě ten Izer vykládá ty vtipy.
Daj, daj pořádně, to je jasný. To jsou ty škvárky z toho divokého praseta. Tak trošku, asi divoké dost. Přijde na saláš. Kdo, brinza? Návštěva. A vidí, jak bača vtáko měša brinzu. Pýta se, že čože bača? Nemáte varechu? Že varecha je, ale brinzi nie to. A je toho brinza, se to jest? Ano. Jo? Ty chlubíš toho divočáka na těch škvarkách. Jde to, ne? Tak, kde je chlub, tam je chuť. Ano. Já jsem šel dneska borovičku kupovat slovenskými korunami. Baba si mi fotila skoro. Vem si to jako zásnost. Tak, zober si to. Tak. No a dívej se, abych se nezakoval jako zlé streda, tak dám Miši ještě tady tuhle památnou zástěru. Mišo, dáš si zástěru? Tak, přátelé, jsem rád, že jsem vás mohl pohostit, že vám aspoň trošku chutnalo. A jsem rád, že jsem poznal nový přátelé. Dáme si na závěr tady takhle borovičku. No, já vám nalil jenom trošičku, vy máte rádi slivovicu, já to vím. No, a jsem rád, že jsem mohl pohostit takhle svý nový přátelé a že jim aspoň trošku chutnalo. Tak přátelé, na zdraví. Na zdraví. A pro příště zhledání z borovičku. Ahoj. On ju fakt vyspěl. Slovensko, tři lidi, já máme tohle, vole. Pojdem.